už to jede. My jsme si mysleli, že tady četry vyrostou, ale je to zajímavý, ale příroda doopravdy velmi překvapila. Tady vidíme, že rajčata doopravdy mají i plody. Pokud si myslíte, že to je fotomontáž, tak to doopravdy není. Vysadili jsme tady v Řepích poblíž Prahy a nevíme, jak tady této divoké přírodě může přežít. Je to lesopark. Prostě tady to celý, ten komplex vlastně zahrnuje příroda, ale doopravdy jsme ve městě. Tady vidíme prostě tyhle ty rajčata, tamhle mají i plody. To jsou ještě potom další, dole, no to jsou hodně velký. No, tady ještě vidíme dokonce i naší cedulku a to je vtipný. Tomato, čili něco. Tam by měla být ještě další. Vidíte, to je to zajímavé,